Sam Herajn by tady měl být asi mírný favorit tohoto zápasu. let, 178 cm, 69,7 kg na váze. Monster Gym, jeho trenér Petr Kníže, Lukáš Bárta. 12 zápasů v MMA. Jeho vzor Petr, Monster Kníže. Jeho motto, odpočívej na konci, ne v polovině. Známá tvář organizace I Am Fighter. Adam Herajn! let, 163 cm, 70 kg. SK Burza Řezníkem. Jeho trenér Radek Hendrik, Zbyněk Pokorný, Jirka Burza. 2 zápasy v MMA, 6 grapplingu. Jeho vzor Fedor Emelianenko. Jeho motto, chytrost v boji, skromnost v životě. Po druhé v tomto večeru Ondřej Ďurčo! Tak já takhle typu tohoto zápasu? Do toho vstoupím. Vlastně Ondřej Ďurčo už to nemá 2-0, ale má to 3-0, protože vyhrál. A Adam Herajn má dokonce 10 vítězství a 2 porážky. Tak, tady je nádherná puška na úvod. Adam Herajn nádherně. No. Tak, a tak to bylo krásné vyklouznutí z toho nástupu na takedown. No, povedlo se mu suprově přebrat ten útok Ďurča, který ho chtěl hodit na zem. Ano, ano. A to se mu nepovedlo a Herajn ho dostal pod sebe. Tak, jinak se tedy jedná o finálový zápas v té první pyramidě. Semifinálový, ne? No, ono tím, že jsou vlastně 2 pyramidy, je Ačko, Bčko, tak tohle je finálový zápas té malé pyramidy a pak oba vítězové těch pyramid si to rozdají v tom superfinále. Jinak vlastně tu grafiku můžete vidět na Instagramu I Am Fighter anebo MMAA, kde to je krásně rozkreslené, jak ty jednotlivé pyramidy vlastně vypadají. No, tady Herajn dal hezké údery z toho gardu ze zhora. A Ďurčo evidentně po předchozím zápase je unavený. Tak a ono samozřejmě to svazování v tuhle chvíli ho stojí taky nějaké síly. Herajn hezky využívá svoje rameno, kde tam sem tam šťouchne do brady Ďurča. Opět, tím ramenem to není úplně tak zvyklý, že by z gardu někdo ramenem udeřil soupeře. A tak to byl krásný set úderů. Tak a opět zase rameno. Je vidět škola Petra Monstra Kníže, který tyhle techniky má hodně rád. V jeho podání dirty boxing a všechno dirty, tak to je prostě monster. Tak a máme za svou 2 minuty prvního kola a zatím tedy to jde za Adamem Herajnem, kterého vy vlastně jako diváci můžete znát z předchozích turnajů I Am Fightera. No a tady ten Grand Slam Pound už prochází velmi slušně, rozhodčí to sleduje. Ďurčovi se to povedlo ještě svázat. Ano, zareagoval. Musí ze spoda tady nějaké údery, ale měl by zkusit Adama odkopat a prostě vstát, nebo ho předočit. Že ten gard tam není úplně to ideální. Otázka, co jeho fyzická kondice, jestli mu to dovolí po předchozím zápase, protože sice jenom ten předchozí zápas lehký nebyl. Je fakt, že ho stál hodně sil, přece jenom 3 plná kola. A máme tady závěrečných 10 vteřin, tak uvidíme, jestli svěřenec Petra Monstra Knížete a zase to rameno. A tady konec kola. Pojďme na to, Ďurčo zkusil low kick, ten mu úplně nevyšel, máme tady pasování. Tak a Adam opět něco podobného jako v prvním kole. Ale pozor, tady Ďurčo se dostává, ale Adam to přetočil. Tak, a máme tady pokus o triangle. Adam rozpojil. Adam to rozpojil, pokus o přebrání ambaru, ale tam už ta ruka byla venku. Tam už by tato páka nefungovala.
přechod. Adam je side. V oční pozici, takzvaný side. To znamená, že na bojovníkovi leží takhle z boku. Tak, ale nicméně Ondra Ďučo ukázal, že tam ta energie ještě nějaká je, protože snaží se, bojuje. Tady vzadu slyšíte lapovat akorát Karla Vrtišku, který tady lapuje svého zvěřence. Tím, že jsme vedle rozcvičovny vlastně bojovníků k dalšímu zápasu, tak jsme svědky skutečně pořádné rozcvičky, pořádného warm-upu. Rád tady na mě mává jeho trenér Pavel Šusta ze Space Bull Gymu. Tak a v kleci, když se vrátíme zpátky ke kleci, tak Adam Herajn opět pracuje. A už je v plném mountu, je v plném mountu takzvané vítězné pozici. Opět jsme viděli to jeho udeření ramenem, což se jen tak nevidí. A další a další a další. Já si myslím, že se o tom Ondrovi bude asi dneska zdát, pokud tedy usne. Vidíme, co rozjede. Ono to není zase úplně lehké rozjet tvrdý grandem pal v této vítězné pozici, protože Ďurčo je takový menší podsaditý a tyhle ty borci se pod sebou také nedrží úplně snadně, protože se dobře můžou protočit, podklouznout, ale Adam Herajn tady rozjíždí grandem pal a jde po ukončení. Jde po ukončení. Ďurčo to hezky svázal, protože ví, že musí. Tak, ale opět je Adam. A nádherně. Tady ten grandem pal je tvrdý. A uvidíme, co s tím Ďurčo udělá. A zatím tady je vidět, že... A další úder tím ramenem. Adam přebral otěže v tomto kole. A... No, chce ten zápas ukončit. Takže si je vědom toho, že přece jenom čeká ještě jeden zápas. Mostuli, nemůžeš tam jít tak leže. Tak, čeká nás posledních 10 sekund. No, a tady to Adam Herajn opět pro diváky, pro rozhodčí, ale samozřejmě jde za tím ukončením. Klobouk dolů, co Ondra Ďurčo ustál. Tak, je tady třetí, poslední kolo. Tak, to byl krásný hajky. Ale nejhák se vstupil. Adam Herajn získal hezky ty underhooky a teď si hezky pod sebe, Ďurčo hodil pod sebe. Je opět v gardu nahoře a zase ramenem. Ramenem. Musím říct, že se nám tady poměrně ochladilo teď přes noc, ale když se kouknu do klece, jak z borců leje, tak těm je určitě teplo. Musí být pořádný horko. Že ono si to... Pokus tady tak. O ambar, ale Adam Herajn... Adam si to pohlídal a ještě to nevytěžil z toho, tedy ten přechod do Halfgardu. Nebo Halfgardu. Hezky využívá i ten tlak tou hlavou, že si tam zatlačí čelem do obličeje soupeře, odtlačí si ho a pak za to schová úder. Je vidět, že... Je to ta škola Monstra a Carlose Vemoli. má to dobře natrénované. Myslím si, že tady klobouk dolů před na to, že to je amatér, tak nádherně pracuje z té horní pozice. Spousta borců má problém v tom, že když jsou nahoře, tak nevědí úplně, jak dobře doručit ten grandem pound, ale Adam Herajn... Neumí si uvolnit tu ruku, najít si ten prostor. A Adam zkušeně zatlačí. Zase tou hlavou tam hezky tlačí. Zároveň je to i nepříjemné o to pletivo, vlastně kam si natlačil toho Ondru Ďurča. Ďurča by měl zkusit využít toho pletiva k nějakému vstání nebo odkopnutí Herajna od sebe. Měl by teď by měl před něj dát svoje nohy a pokusit ale já se odkopat. Myslím, že tam Ondrovi už možná chybí ty síly. Fyzické síly, no. Asi něco jiného by bylo, kdyby se oba borci potkali vlastně v tom prvním zápase. Tohle už vnímám spíše jako takové Ondrovi pokusy o to, aby nedostal víc, ale... Snaží se tam tu nohu propasovat do trianglu, ale...
to asi neprojde. Adam to ví, ty zkušenosti. A zároveň naspárováno má určitě spoustu ze skvělými bojovníky, ať už je to Tomáš Fiala, Mahmud Muradov. 5 nádherný. Skutečně několik těch mistrů, ať je to Matěj Hrkal, Adam Šinilář, takže nás čeká posledních 10 sekund. A já si myslím, že Adam si to v tomhle směru pohlídá. Poslední Grand Slam Pound, ale tvrdý Grand Slam Pound. Tady se hezky Adam rozjel. A máme tady konec. Kdo je finalista mistrovství České republiky v MMA do 70 kg? Adam Hirai! Takže my gratulujeme Adamovi Hirainovi.